Neměli bychom jít zachránit? No měli bychom. Cí! Ona umřela. Ale ne. Máme to. No lidi, tak to vypadá, že už to máme skoro toho. Už nás bývá jenom jeden generátor. To je Petr Tomeček. Ten killer je ale marný, vole, debil. Neumí to. Nechci žilnout, mi se to líbí.